Myslíš si, že by správná komunikace pomohla zvýšit výsledky firem? Popřípadě, co by mohlo pomoct? Určitě, komunikace je silný nástroj a měli bychom ho používat. Je důležité pochopit, že muži zkrátka komunikují úplně jinak než ženy. Asi všichni vypozorovali, že je to občas těžké, ale je potřeba se to naučit, jak komunikují muži a jak komunikují ženy. Je to zkrátka jako cizí jazyk. Neignorovat to, protože pak si nebudeme rozumět nikdy a budeme nešťastní a frustrovaní. A jak teda komunikují ženy a jak muži? Muži komunikují skrze akci a napřímo a ženy jedou zkrátka ty omáčky. A jelikož ty muži většinou těm omáčkám nerozumí, tak mají tendenci ztrácet pozornost, protože ji umí udržet jenom na 2 minuty, takže rozumí jenom 25% a pamatují si jenom 5%. To je brutální statistika. Proto se ženy taky učí komunikovat napřímo. Znám segmenty, kde je to potřeba. A pokud umíme oba jazyky, je to pak jednodušší, jenom se tomu nesmíme bránit. Ženy jsou v tomhle většinou flexibilnější a dokážou mnohem více rozumět jak sobě, tak i mužům. A muži to mají zkrátka náročnější. Ale taky to jde.